Čau, to jsem zase já, Flip. Dneska si ukážeme něco poučného, a to je jak udělat acid bez 303, ale z hlasový zprávy. Hlasovce byl vlastně v pozadí nahraný smích Mimča a to je to, z čeho jsem se rozhodl udělat ten acid, takže takhle to znělo původně. Tak a rozhodl jsem se na začátek to použít co nejméně upravený, takže to v původním pitchi jenom trošku střihlý a nějaký delay a reverb na to. Další věc je víc taková melodie, to je z toho smíchu, je to zpomalný o několik oktáv a v původně to zní takhle. A s efektíkama, kde zase nějaký delay, reverb, saturace a hlavně tady je pitcher, který to zarovná na správnou notičku. Tady ta další melodie, to je ze stejného samplu, jenom je trošku vejš. A efektama je pak nařezaný gatem. Tak výzva byla samozřejmě udělat ty bicí. A ty jsou udělaný většinou tady z toho kousíčku, které je na konci té hlasovky. Je tam vlastně ta rána na začátku, z čeho se dá udělat ten kopák a tělo a ten dech na konci, z čeho se dá udělat hajtky a snare a takovýhle věci. Takže první kopák je tady to načtený do samplerů s nějakým envelope na pitch a takovýhlema věcma. Nic extra. S těma efektama už je to lepší, hlavně tady dělá to EQčko, kde je vysoký pík jako rezonance, která vytáhne. To způsobuje zpoždění a různé další věci, takže se to musí přesamplovat. Takže tady je to pak přesamplovaný. A ještě se saturací, aby to ještě víc třískalo. No a teď tady máme subku, ta je udělána taky z toho stejného samplu, jak tam na konci rezonuje ten pík právě basovej. Je to bez efektů, takhle na tom ještě trošku overdrive. Tak dál tady máme hajtky, ty jsou teda z toho dechu, to jsou taky kratší v pozadí. A s efektama jako EQčko, který vytáhne vejšky. A to stereo dělá ten delay, který je nastavený na ping-pong. Další hajtky, to jsou taky ty hlavní. Vlastně to samý, nejdůležitější je tady to EQčko, který z toho vytáhne ty vejšky a potlačí ty nedůležitý věci. A ten wider tam vlastně dělá to stereo, ten je ideální na bicí, úplně skvělý, doporučuje to freeware plugin. Tak, další tady je snare, ten je udělaný ze dvou částí, jeden je ten dech a jeden je ten kopák, jako zvednutý. Takže tohle je ten zvednutý kopák a je na něm ještě ring modulace, aby to udělalo takový to kovový. Tohle je ten dech. Dohromady. A s efektama, který zase EQčkem z toho vytáhnou důležitý věci, ten transient procesor, co tam je, tak ten zvýrazňuje ten začátek, aby to znělo jak buben, takže snare, dejme tomu. No a poslední, nejzajímavější věc je tady tenhle ten acid line, acid bass. A ten si tady ukážeme postupně vlastně, jak je s těma efektama, že samotný to zní takhle. Je to teda zase z toho smíchu toho Mimča. Je hodně zpomalený tentokrát a vidíte. Fajn, takže první je tady saturace, tato zkreslí. Pak je
tady pitcher, který to zarovná na správnou notičku. Pak je tady love filter, který vlastně je tam ta vysoká rezonance a hejbe se cutoff podle tady téhle křivky, což je vlastně to, co dělá acid. A je na tom ještě ta automatizace tady z toho playlistu, a je tam tak další overdrive, další zkreslení, zatím asi jenom teďka to udělá soubor těm kajkovičkům, že se tady potřebuje věci. No, a to je ono. Takže teď se tady podíváme. Udělal jsem narychlo nějakou aranž. A jdem si ji pustit. Ty zvuky, co jste slyšeli, jsou udělaný jenom z té nahrávky toho dětského smíchu a to je opravdu analog. Tak jo, čau.